Toto označení láká pozornost návštěvníků 15. mezinárodního veletrhu spotřebního zboží v Brně nejvíce. Mělo by být vizitkou něčeho nového, progresivního, výrobku, který zatím na našem trhu chyběl. To se ovšem nedá říci o vysavačích, i když už budou vybaveny elektronickou regulací otáček i možností nastavení ekonomického pracovního režimu. Za novinku můžeme považovat snad hrncový vysavač vyráběný v Elektropraga Hlinsko v kooperaci s firmou Roventa. Předností je vysoký sací výkon, objem nádoby s 12-litrovým papírovým filtrem a maximální pohyblivost. Výrobní hospodářská jednotka StrojSmelt představuje celou řadu chladniček i mrazniček, z nichž nejnovější je kombinovaná chladnička s mrazničkou Kalex 310. Nejvíc dotazů u této expozice se samozřejmě týkalo množství dodávek na náš trh. My jsme si v loni na stejném místě slibovali, že už bude dostatek mrazniček. Co na to výroba letos? My jsme zvýšili výrobu o 65%. A keďže ani to nestačí, předpokládám, že dodatok z obchodu pokryje plně potřebu. Znáte vůbec skutečnou potřebu trhu? Jste schopni reagovat na zvýšenou poptávku obchodu? Sortiment mrazniček a chladniček tomu nasvědčuje a v průběhu roku 85 ji pokryjeme podle všetkého úplně. Takových slibů jsme i od jiných výrobců slyšeli už dost, ale s těmi se spotřebitelé nadlouho nespokojí. Věřme tedy, že tentokrát už Kalex Zlaté Moravce svůj slib splní. A nejenom oni, protože většina vystavených výrobků by mohla, pokud se dostane včas a ve vzorné kvalitě ke spotřebiteli, přispět ke spokojenosti našeho trhu. A to je pro všechny výrobce závazný a také politický úkol.